my to máme další měsíc. Já to říkám, jako kdyby... jako kdybych točil siderický kompasy měsíc co měsíc tenhle rok. Já vás srdečně zdravím. Srdečně vás zdravím a vítám vás u siderického kompasu. A to na měsíc listopad. Poslední siderický kompas byl v únoru. Já vím. No, tak. Potřeboval jsem se trošičku zrenovovat. Už jsem tady. A můžeme se spolu podívat na to, co vás čeká příští měsíc. Tak jo, radní, že tak už se zasmál, ne? Můžeš se posunout dál. Dobrá. Siderický kompas, tak kdopak se ještě pamatuje, o čem to bylo? No, bylo to o tom nahlídnout do dalšího měsíce a získat nějaký vodítko. Ale já, než jsem spustil kameru, tak jsem tady nad tím tak přemýšlel. Říkám, no, možná bych měl teď něco trošičku vysvětlit. Vysvětlit v tom duchu, co se změnilo vlastně na tom YouTube kanále tím, že vznikla placená verze. A ono to totiž není jenom v tom. A ono se vlastně de facto pro vás jako divák nic nezměnilo. Změnilo se něco u mě, jako v tom, jakým způsobem teď o tom YouTube kanále budu mluvit. Protože to, co o něm teď budu říkat, pro něj vlastně platilo vždycky, ale málo kdo si to uvědomoval. Málo kdo si uvědomoval, že obsah, který tady vlastně tvořím v průběhu všech těch let, je vlastně jako obsahem, který se začíná jako spodobňovat do jakési databáze věžteb. A já musím říct, že jsem nečekal, že ten moment přijde vlastně teď, tenhle rok, kdy se to takhle jako všechno poskládá dohromady a vznikne to a vznikne tak ta databáze všech věžteb. Siderický kompas a kartopády, to jsou vlastně takové výjimky v tom YouTube kanále, protože ty vlastně, jako kdyby nám umožňovaly nahlídnout vždycky kousek do toho dalšího měsíce a kousek do toho dalšího měsíce. A to, co mi teď jako chodí, je, že ano, že to v klidu jako může být, jenom se bude něco měnit v nastavení toho siderického kompasu a v nastavení těch kartopádů, jako v energetickém nastavení. Nemyslím v tom, co budu říkat, nebo co se tam bude vyjevovat za informace. Spíš se bude měnit něco energeticky, co znamená člověk, který se bude dívat na ty věci a bude jako mít víc pocit, že ho to k něčemu nutí. Že ho to nutí k nějaké změně, že ho to nutí víc k tomu udělat nějaký konkrétní krok, než tomu bylo doposud. Já vlastně nevím, proč to tak je. Já jsem si toho jenom všimnul, když jsem teď točil vlastně první černý kartopád, že to tak je. A možná s tím souvisí to, když jsem dělal průzkum všech těch věžteb. Nemyslím teď, když jsem ty věžby přeuspořádával, ale když jsem, myslím, že to bylo koncem minulého roku, nabádal lidi k tomu, aby se podívali zpětně do siderických kompasů, co řešili. Ku příkladu, teď se díváte na siderický kompas na listopad. Co jste řešili v kompasu minulý listopad, tedy v roce 2019? Co jste řešili v listopadu roku 2018? Teď, když se tenhle ten YouTube kanál stal, řekněme, věšteckým Netflixem, tak vlastně dostáváte možnost se jednoduše podívat v tom seznamu do té minulosti a máte možnost si začít dávat věci do souvislostí. A najednou si všimnete,
že v listopadu minulého roku a listopadu před minulého roku a v listopadu Bůh ví kterého roku jste řešili to samé a tím, že se ten kanál uzavřel ve smyslu, že se z toho stala databáze, tak teď do té jako koule, když to tak řeknu, začnu jako kdybych hustil pneumatiku. Teď budu vlastně do té pomyslné koule přidávat víc a víc té věštecké energie, která bude vést k tomu, že jakmile člověk klikne na to video nebo se připojí k tomu YouTube kanálu, no tak mu začnou padat takhle ty iluze z toho třetího oka a začnou se mu ty věci otevírat a začnou se mu ty věci pročišťovat. Dokážu si představit, že pro někoho to bude šokující v tom smyslu, že to nečekal, ale na druhou stranu jsem tam ještě cítil, že tam jako budou lidi, kteří jako, ne že by ze zvědavosti se přiklikli na ten YouTube kanál, to vůbec, ale že oni budou mít pocit, že se nějak jako ztratili a přijdou a třeba jenom kliknou na to video a třeba jenom na ten jeden měsíc a bude jim to stačit, protože najednou se jim to tady jako všechno pročistí energeticky. A odejdou. A pak budou lidi, kteří jako přijdou a budou chtít tu energii pořád jako takhle mít nasosanou. Takže ono, tím, že se ten YouTube kanál uzavřel, nevzniknul prostor, který je výlučně pro všechny na neomezeně dlouhou dobu. Ne, vzniknul prostor, do kterého můžou lidé vstupovat a můžou z něj vystupovat. Můžou v něm strávit měsíc, anebo 4 měsíce, podle své vlastní jako potřeby, podle svého vlastního uvážení. A já jenom budu do téhle té velké koule věštek občas přidávat něco nového. Možná už ne tak jako dřív ve smyslu toho kompletního obsahu, ale chodilo mi tam zmínit, že ano, kartopády budou nový, ano, siderický kompasy budou nový, ano, tarotskopy budou každý rok nový. A v těch dalších seznamech bych doporučoval využívat toho, že je to databáze, a využívat to jako orákulum, které mi přináší věštby. Co znamená? Mám nějaký problém v partnerství. No tak si prostě půjdu do seznamu volavka v kompletním obsahu. Náhodně si vyberu jeden díl a v něm mám odpověď na svou otázku. Budu řešit něco v práci, půjdu do seznamu Party and Friends, projdu, vyberu si jednu věžbu, mám odpověď. Vlastně ta databáze je, já tomu říkám zjednodušeně databáze, ale je to vlastně orákulum, které teď můžu využívat, když mám nějakou otázku, která mi trápí. Jednoduše a rychle. A pak samozřejmě, to budou určitě lidi, kteří potřebují jenom navýšit vibrace. A jak to budou dělat? No, tak budou třeba mít nádobí a budou u toho poslouchat všechno, co je v seznamu Crystal Ball třeba. Nebo v seznamu věžba z magických olejů. Někdo bude potřebovat sklidnit na dobrou noc, tak si třeba pustí seznam Milý výklad na neděli. Takže, ne, nadarmo jsem tomu řekl asi věštecký Netflix, ale něco v tom duchu, že vlastně teď člověk spíš docení ty pořady, které nebyly jako časovaný ve smyslu, jako je kartopád, jako je siderický kompas, ale teď se vlastně jakoby docení teprve ta síla všech těch ostatních věšteb. Asi jsem teď o tom měl hovořit, protože se potřebuje trošičku, nebo potřebuji trošičku poukázat na to, o čem to teď jako bude. A chodí mi, že teď už to nechám stranou, chodí mi, že teď tahle ta část siderického kompasu, ta úvodní, bude veřejná pro všechny, pouze dnes. A pokud chcete věštbu pro své znamení na měsíc listopad, pak zvolte v členské sekci siderický kompas. Vyzkoušejte, uvidíte. Na druhou stranu
Mnoho z vás ví, jak světecký kompas vypadal, co vám kdy přinesl, jestli vám byl k užitku. Nechám vás zvážit, jestli je to ta správná volba pro vás, či nikoli. Pojďme si vytáhnout ale kartu na nadcházející měsíc. Pokud chcete vědět, přejděte prosím do členské sekce. A pokud jste už tady, tak si na to mrkneme. Na video. A na měsíc listopad nám vypadla karta a mapy. Princip nahoře je zdánlivá stabilita. Princip dole je determinace prostředím. Syntéza je poušť a výsledkem je mapa. Karta mapy říká, potřebuji pro svůj život mapu. Potřebuji vědět, kam jít, ale spíš než to kam, jak se tam dostat. A jestliže syntéza je poušť, zdá se, že moje cesta k cíli není úplně jednoduchá. Proč? Protože mě determinuje prostředí. Determinace, to je něco jako ovlivnění, to je něco jako určení mého osudu. Tím, že žiju v určitém místě, obklopený určitými lidmi, v nějakém konkrétním prostředí, které má určité nastavení. To ovlivňuje, jak i kdy a chodíme i proč se mám někam vydat. Zdánlivá stabilita jako princip nahoře poukazuje na to, že mě teď nechávají trošičku spát na růžích. Jakože nechávají mě si myslet, že je všechno v pořádku. Že listopad je pro vás zdvihnutým prstem, protože nejenom, že vás čeká cesta přes poušť, což vy ale tušíte a víte, čeká vás také prozření, které nepřijde v listopadu, ale někdy příští rok, ukáže se, jak vaše stabilita byla pouze zdánlivá a šťastní vy, kteří se vydáte vlastně na tu cestu už teď, bez ohledu na to, jak těžká nebo lehká bude. Docela hustý. Ne, že bych se na to těšil. Mě třeba pod tohle s tou kartou chodí, tak všichni víme, jak ta situace je složitá, my všichni víme, jak ta situace není jako úplně OK s tím koronavirem, když to takhle řeknu. Ale to, co ještě jako nevidíme, jsou důsledky, jako ekonomický. My si jenom myslíme, že je vidíme, ale přijde krize. A možná bude ta krize ve světovém měřítku. A poušť potom bude představovat tu v uvozovkách spoušť, kterou to napáchá a čím budeme všichni procházet. Determinace prostředím, bude to trošičku ovlivněno tím, kde žijeme a v jakém společenství žijeme. Takže Evropská unie, Česká republika. Jsme tím prostě ovlivněni. Možná, že Evropská unie nám teď dává pocit, že ještě všechno v pořádku. Možná, že nějaký centrální banky se snaží ještě něco jako pořešit. Ale zdá se, že to bude ještě tak nějak trošičku všechno jinak. Chodí mi teď vytáhnout ještě kartu truchlení. A truchlení proto, aby jsme si ukázali, když půjdeme tou pouští, jaký odstín smutku sebou potáhneme, jaký odstín smutku sebou potáhneme. Tíha, Takže my nejenom, že půjdeme pouští, ale půjdeme tou pouští v obrovské tíze.
Ta tíha bude způsobená tím, že nemáme dostatek pitiva. Možná jsme si mysleli, že ta poušť bude kratší. Možná jsme si mysleli, že budeme potřebovat méně pít, méně jíst. Tíha, která tady je zmíněna v truchlení, je ovšem tíhou psychickou, protože mám deprese, nevím jak z určitých věcí ven. No, a teď to vypadá, že ta tíha je jako spojená s tou cestou přes poušť. Ale ne, je spojená s příštím měsícem. Je spojená s listopadem. Co znamená v listopadu? A vám bude naznačeno, jak těžká bude cesta, vaše cesta, příštím rokem. Jak moc vás ta cesta bude stát úsilí, kolik tíhy sebou potáhnete. Takže vlastně by se dalo říct, že by bylo na čase prozkoumat určitou... No takhle, ještě to řeknu jinak. Když jsem jel do Indie, tak jsem zvažoval, co strčím do batohu na 2 měsíce. Takže tadyhle je jakési zvažování, co sebou potáhnu celý ten příští rok. Co všechno můžu odložit, co všechno nemusím do toho příštího roku sebou vzít. Co můžu dát stranou, co není úplně tak nutný sebou brát. Proč bych sebou přes poušť měl tahat, já nevím, kovadlinu. To asi nebude zrovna to nejlepší, co sebou mám vzít. No tak se s tou kovadlinou rozloučím. A je to odložení toho, co je přes příliš těžké. Bude stačit to, že tíha, kterou ponesu sebou přes tu poušť ke svému cíli, bude stačit, že ta tíha bude v mém srdci. Protože ta tíha bude způsobená tím, že některé věci se nenaplnily. Bude způsobená tím, že jsem spoustu věcí ztratil, že jsem je odložil. No, chodí mi teď vytáhnout zlatý kartopát, aby se nám ještě tohleto trošku dokreslilo. To téma toho měsíce. Harmonie, setkání s přáteli, vyrovnání sil, odpočinek. Takže to je něco, co potřebujete začlenit do toho příštího měsíce. Jako asi se vám přes tu poušť půjde lépe. Jako s přáteli, když budete odpočatí a když budete ve vnitřním klidu. A vyrovnání sil, to mi nepřijde, že souvisí, jakože mám stejně sil jako někdo jiný, ne. Je to nějaké vyrovnání mých vnitřních sil s tlakem, který přichází zvenčí. S duchovním tlakem, který mě začíná vlastně vést, a já to můžu vnímat jako nátlak, ale ono mě to může začít vést k určitému způsobu života. Zdánlivá stabilita může být narušená a vyrovnání sil může být, můžete si to i představit, jako když loď přejíždí přes takový ten systém těch stavidel, a že se potřebuje vyrovnat hladina vody. Představte si, že to vyrovnání sil je něco v tomto duchu. Že se vlastně vyrovnává jako hladina energie uvnitř vás s energií duchovní, která vás má k něčemu přivíst. Já se na to ještě ladím, co mi tu přijde. A trošku mi tu přijde jako sešup. Jakože ten sešup do té tíhy bude rychlejší, než jste čekali. Můžete si to představit, jako kdybyste skočili do tobogánu a najednou v tom tobogánu bude tma a najednou zjistíte, že jste vlítli do marmelády místo do vody. Jo. Si představte ten šok a představte si, jak těžce se vám bude z té marmelády jako vylízat. Jo, ale nějak tak mi to chodí. Přičemž je to přípravka na ten rok 2021.
Takže ne, abyste si tam stěžovali, jak těžké to je, ale spíš tam buďte naladěni jako observačně. Jakože teď budu pozorovat, co je v nedostatku v tom mém životě. Budu pozorovat, co je příliš těžké, co mám odložit, budu pozorovat, co je nefunkční, budu pozorovat, co má prasklinky, budu pozorovat, budu to vnímat. Nebudu s tím ještě nic dělat, ale je možné, že na konci měsíce listopadu to prostě vezmu a odložím. Tak jo. Dobře. Já myslím, že takhle pro ten úvod to stačí. A teď se spolu pojďme podívat na to, jak to mají jednotlivá znamení. Užijte si svůj výklad. Milí lvi, já vás srdečně zdravím, tedy zdravím zrozence od 7. srpna do 15. září podle siderické nevládní astrologie. Pojďme se spolu podívat na to, co vás čeká v listopadu. Takže lvi, v listopadu. Jaká je vaše pouštní cesta? No, to bude teda. Viděli jste film, jak on se jmenuje? Kiki, doručovací služba, animovaný film od studia Ghibli. Tam se vydává Kiki, malá čarodějka na koštěti do světa. A když se rozlítává, tak to s ní hází a cloumá a to je přesně tady ta energie. Jakoby vylítnete do toho měsíce listopadu a takhle to s váma bude házet a takhle vy vlastně jako se budete rozlítávat a pak celku ta cesta proběhne jako v pohodě, v celku. Jo, a ten začátek je dost jako takovejhle. Jako kdyby jste rozjížděli auto, který dlouho nejezdilo. Jo. A dotýká se to nějaké změny pracovní zřejmě, protože tadyhle máte jako změnu. Je to jako přechod do z jednoho oddělení do druhého nebo z jedného firmy do druhé firmy. Je tady vlastně ESO holí v prostředku, které nám ukazuje na pracovní nabídku, začátek nové pracovní smlouvy, nebo pardon, nového pracovního poměru, ale přesto je tu dlouhé zvažování, jestli to staré opustit. Jestli se držet těch starých jistot, jo? Tam jsem jako jasně viděl, co mám dělat, jako tam jsem to znal, bylo mi to důvěrně jako známý, byly tam určité jistoty a teď jako jdu do čeho? Jdu prostě do úplného neznáma, já nevím, jak to tam bude, jako mám vlastně i strachy a obavy z toho, jako je to takováhle energie, když to říkám, jo? Jako vlastně nevím, čeho se mám obávat, jako. Úplně se mi tady mění tvar pusy do takové jako sumčí pusy, jako sumec, taková energie sumce. Jako to teda nevím, co mě tam čeká, teď vidím ty vousy toho sumce, jo. Nevím, co mě tam teda čeká, takový jako spochybňování, je to spochybňování. Možná, že to souvisí i tady s tím tvarem. A jakože ten sumec má být vaši jako duchovní ochranou mi teď chodí. Jože vlastně to znělo, jako kdybych vám to vyčítal, jo? Ale ono to může být vaše taková jako duchovní ochrana pro tu změnu, kterou budete procházet. Že lepší je možná tu energii mít, než tam mít nějaké velké nadšení, se kterým bych mohl vstoupit do nového místa v takové energii, která nebude výhodná z dlouhodobého hlediska.
Jo, protože jako královna holí můžete nastoupit do práce jako v zářivý energii a můžete stršit tou energií, ale o to víc vám taky můžou naložit a můžou od vás o to víc očekávat. Za to vstoupit do té firmy v energii, no tak je tako, že nevím vlastně, co mě čeká, nevím, co mě tam potká, nevím, jak tam budu dlouho. Jako já tam vlastně jdu, jako kdybych vstupoval do temné kopky. Takže já vlastně tam nemůžu jako vlítnout a udělat tam průvan. Ne, já tam vlastně jako vlezu a udělám a zahučím tam. Teď se zvednu a teď vlastně tápu ve tmě. Jo? A teď si představte, že v tom novém místě se tímhle způsobem jako pomalinku rozkoukáváte, přičemž vy využíváte nejdřív ruce jako nohy, abyste si ohmatali ten prostor. A teprve pak vám někde začne někde něco svítat. Aha, tamhle za rohem se zdá je trochu světla, jak se tam půjdu podívat. Aha, tady jsou nějaký kanceláře. Aha, tady sedí tahle. To je teda divná účetní. No, ta na mě kouká, teda s úkosem. Aha, aha, a tadyhle je kolega a ten... Aha, a co on dělá? On nic nedělá, on předstírá, že dělá. Vy vlastně jako využijete nakonec té temnoty k tomu, že odpozorujete... co, kde, kdo dělá a zjistíte jako dynamiku toho prostředí a pak se do něj pomalu začleníte, ale jako neviditelně mě chodí. Jo, a ta karta vlastně ukazuje, co by vás čekalo, kdybyste tam stoupili jako v energii toho velkého nadšení. No, přetížili byste se a přemýšleli byste opět, jak odtamtud zmizet. Přičemž vaším cílem je tam být jako spokojený. Takže vy si musíte najít pozici, ve které vám bude dobře. Ale chodí mi, že tam, kde jste byli, nebo tam, kde teď jste, tam vám už dobře není. Tam už není jako energie, že by vás doceňovali. Naopak, jste tam hodně podceňovaní finančně. Vy byste mohli získat mnohem víc peněz pro sebe, a protože i hvězda je karta naděje. Takže od té změny, která vás tu čeká, můžete čekat jako finanční přilepšení, ale přesto... I do té změny už vstupujete pod energii toho sumce, který jako kdyby tady říkal, nečekej moc, nebuď zas tak jako optimistický, ale dává vám ochranu, abyste později nebyli jako zklamaní. Jo. No, mně to přijde jasný, ale možná ještě se tady dovyložím na něco. Tady ta královna holí může být ještě někdo, nějaká ženská osoba v té nové práci, která vás bude jako motivovat a vybízet tomu, abyste ze sebe vydali nejvíc, ale mě chodí být před ní na pozoru. Jako ani se s ní moc nekamarádit, uvědomit si, jako, že to je práce, co je v domě, není pro mě. A kdyby tohle bylo výklad pro muže, tak, nebo pro lesbičku, tak pozor, abych si nenaběhnul. Jo, protože tato osoba může zneužít sexuální energie. A, ale pojďme se podívat, co ještě víc k ní můžeme vědět. Ano, vidíte, to je královna, královna. Žena zneužívající svou sexuální energii k tomu, aby z druhých dostala co nejvíc. Já ale můžu vedle ní být v klidu, když si od ní zachovávám určitý distanc, co znamená, já ji nepodlízám, nevyhledávám její společnost. Když si mě zavolá, v pořádku, půjdu k ní, pohovořím s ní, ale nebudu s ní utvářet žádné jako hlubší pouto a stále se budu držet v této energii. Mimochodem, to je energie, do které prolítnete vlastně skrz tu hvězdu. Jo? To je energie... Luna je konec konců také hvězda. Jo? Obíhá naši planetu. Takže vyhaslá hvězda, ale pořád hvězda. Jako. Tak, tady nás někdo láká. Ještě mi chodí, že tadyhle je jako sexuální, jsou tady sexuální radovánky. Někdo vás láká k sexuálním radovánkám. A vy tady ale jako kdybyste byli zdrženliví, jako kdybyste se tomu chtěli vyhnout. Vyhnout. Přitom tady ten člověk jakoby nabízí i něco trošku víc než jenom ty radovánky. Nicméně je tu určitá naděje.
Už tomu rozumím. Protože tadyhle je vlastně zkušenost z té předchozí práce. Něco jako, že jsem něco vyzkoušel v té práci a pak se to obrátilo proti mně. Takže proto já už tady si ani nenabíhám. Jo. Co se týká té nové práce, co máte vědět? Ano, týká se to nové práce, to já vím. Je ale dlouhotrvající, není to žádná jednorázová akce. Jo, je to skutečně jako smlouva na dobu možná na dobu neurčitou, ale není tam jako energie, že to za měsíc skončí. Je u té práce hraje mimochodem ta karta lva, jo, tadyhle máme lva, ale přestože je to lev, tak on jako je pokornej, on jako sklání svou hlavu, to vidíte na té kartě. Takže to je jako, že potlačím svoji originalitu a svoji jedinečnost. A tím já vydělám, tím já získám peníze. Takže tady máte celá jasně jako dané, jakým způsobem máte pracovat. Tak, pojďme se podívat tři věci, které máte zaručeně udělat. Bez žádných, jako bez debat, jako co v každém případě máte udělat. Jdeš hlubokým a temným lesem, co cítíš? Nemusíte vidět dopředu a nemusíte vědět věci dopředu. Tečka. Vzdělávej se, máš na to. I v té nové práci. Uč se, uč se, uč se. Neptej se a pracuj. Takže nic víc, než vzdělávat se, učit se, nevidět dopředu a pracovat. Nic víc, nic míň. A vytáhneme kartu, která nám řekne, co se uzavírá ve vašem životě. Jako co, nebo takhle, co se uzavře v tom listopadu. Definitivně. Mír a za Fabian. Uzavře se období vyhazování si z kopítka. Uzavře se období, kdy jste byli jako v pohodě, v klidu, užívali si, odpočívali. Teď v listopadu naopak u vás dojde jako k té proměně, že začnete víc makat a vydávat ze sebe energii. A taky tam začne být nějaký stresík přirozeně. No a ze špaličků tohle je informace jakože typu sekera zaseknutá do špalku, který jste chtěli, jako, nebo máte za cíl jako rozštípnout. A ten špalek rozštípnete čím? Rekonvalescence. Takže asi je to informace, že dokud to jde, odpočívejte. Pokud můžete, oddejte se rekonvalescenci. A ještě možná přemýšlejte, co pro vás znamená a jak vyšla rekonvalescence naplnit jako v tom měsíci listopadu i v tom nastavení, v jakém to je. Tak jo, no a my se uvidíme příště. Pa, pa.